tom, že je ten dnešní koncert pro mě velmi výjimečný, jak vzpomínkový jsem už říkal na začátku, ale když jsem se na něho připravoval, já jsem se připravoval, protože jsem se těšil a není to normální běžný koncert, je to fakt něco výjimečného. Tak jsem si doma udělal takovou přehlídku, sedl jsem si do podkroví, vzal jsem si staré zpěvníky a přehrál jsem si, chvilku to trvalo pár dní, přehrál jsem si svoje písničky, které umím z paměti, jsem si normálně napsal do jednoho sloupce. Říkal jsem si, ať jsem připraven, kdyby na mě nahoru někdo zakřičel, bo teď ještě ne, teď se stydíte, ale až budete mít tak 6-8 piv. Abych nebyl boje, kdo je připraven, nemůže být překvapen. I když stát se může všecko. Každopádně jsem tam natrefil na jednu, kterou jsem nehrál. No dlouho, no. Robert ji vůbec nikdy neslyšel, takže kupil Robert 10, po polsku 3 vrůžky, když věděl, o čem je řeč, po česku 3 sudičky. A během písně pochopíte, proč jsem si na ní vzpomněl. 3 sudičky u kolebky, hoj ho stály mi, podle tvaru mojí lebky hoj ho vyštili. Já jsem zrovna dělal kaku hoj hoj do plenek, nechápal jsem smysl jejich hoj hoj myšlenek. A hoj hoj hola hoj, budoucnost je boj, hoj hoj hola hoj, a tak se chlapče boj. První babka byla mírně hoj hoj obézní, snad proto mi přivěštila ruku princezny. Ať s ní stráví ve svém loži hoj hoj, co to dá, čili jak to zpívá Samson hoj hoj pohoda. Hoj hoj hola hoj, budoucnost je boj, hoj hoj hola hoj, a tak se chlapče boj. Druhá babka byla zloduch hoj hoj od kosti, snad proto mi přivěštila samé starosti. Jenom ať se hošik trochu hoj hoj potrápí, ať je jeho princeznička hoj hoj na chlapy. A hoj hoj hola hoj, budoucnost je boj, hoj hoj hola hoj, a jak se chlapče boj. Třetí řekla holke vy snad hoj hoj blbneta, víte jaká nemoc vládne hoj hoj ve světě. Ať zavládne v jeho žití hoj hoj idyla, vzala nůž a fik a věžby hoj hoj zrušila. Hoj hoj hola hoj, budoucnost je boj, hoj hoj hola hoj, a tak se chlapče boj. Protože je to napsáno za Komančů, tak je tam samozřejmě poslání. Z toho plyne poučení hoj hoj pro všecky, každý problém dá se řešit hoj hoj vědecky. Aby nekradlo se úřež lidem hoj hoj ručičky, aby nezdrhali za kopečky hoj hoj nožičky. A hoj hoj hola hoj, budoucnost je boj, hoj hoj hola hoj, dívej se, tak se chlapče boj. Aj, hoj hoj hola hoj, budoucnost je boj, hoj hoj hola hoj, a tak se chlapče boj, ahoj! Jistě jste si všimli, že ten popkul...